Lidi, ahoj, mám tady pro vás teďkon let's play ze hry SpaceX. Takže lidi, já Režerm se tady vydám teďkon do hry a půjdeme hrát. Já jsem Režerm, tak se jdeme vrhnout na hraní hry SpaceX. Mám vypnutou hudbu, tak je to jaksi teď změna oproti tomu, co jsem tady měl doposavat. Já jasně vím, že vy třeba tu hudbu nechcete poslouchat pořád dokola. Tak v pohodě. Mě už to asi taky moc nebavilo. No moc ne. Poslouchat pořád ty úchvatné melodie, ambientní. A ono je tady ta hudba nějak zase, že jo? Jasně. Nebo co to je? Tak. Takže jdeme hrát. V minulém díle jsem právě říkal, jak to chci udělat. Chci to udělat tady s tou hrou, takže by to bylo, když tak, jakoby, že bych naštřelil peníze. A nejdříve bych udělal to, že bych koupil biochip na restování právě těch schopností. Tedy ten knowledge, to jsem chtěl resetovat a udělat to tak, že bych to pak přidal do dexterity. No a hrdina by tím pádem pak používal Affectax, by pak používal nějaký tady z těch vrhačů, jak je tady. Tady není, ale třeba kůši může používat luk. Tady tyhle ty zbraně, zkrátka, co jdou použít na dálku, vyhrad spacek a nepotřebují články. Střelivo nepotřebují snad. Tady žádné šípy a tak tady ve hře neexistují. Je to tak dělané. Takže hrdina může střílet i tak. Bez střeliva. No a tak jo, to je dobrý. Takže je tady spousta dalších věcí potom. Mimo tady to, co se tady objevuje, pak zase něco dalšího. Takže ono je to prostě fakt jedno. Tak by používal třeba nějaký kotoučový vrhač. No, jdeme teďkon za příšerami. Takže půjdeme za příšerami. A to uděláme teď. Takže jdeme. Tak, podařilo se mi odkrýt právě tu úžasnou věc, že je to tady udělané tak, že se teď budeme pohybovat v jakémsi mechanickém lese, mechaničko-robotickém, takže tady tyhle ty věci tady ve Steel Order, to je tady udělané už teďkon tak, že je to všechno tak jako mechanické, krásné, kovové. Tak se vydáme tedy do hry. Takže půjdeme na to už konečně. Jdeme na to. Tak tady je, že tady mám mít communication terminal jít. Takže. No. Tak, jdeme. Jasně. Hujej. Ne, na druhou stranu. Tak, to by bylo. A jdeme hezky na věc. Proti příchru. Baby. I love monsters. A jak je to teď bez té hudby, tak to je jakoby takové dost zajímavé, ale já slyším jako by něco na pozadí, je tam jako slyšet. Já teď slyším naprosto všechno vlastně tady.
té hry. Že ano, tak si jenom jedu. Příšery, pojďte, pojďte. Co pak vy tady, příšeráci? Příšeráci, tak jdeme nic příšerky. Příšer milý. Ano, milý příšer. I love Clink Monsters. I love Clink Monsters. I love Clink Monsters. Mechanika. Mechanika. Tak. A zase něco vypadlo. Něco z něj vypadlo. Jasně, jaký. Biochip vypadlo. Biochip, co umožňuje hrdinu, aby byl chráněn pod elementární stránce. Tedy proti elementu, konkrétně proti energii. Energie. Co mu tady usluhuje nějaké energické poškození? Tady je plasma resistance, magnetic resistance, ice resistance a tady to anti-energy biochip. Tak je to energie. Ale anti-energy biochip. To ale něco jiného, ne, že to je, no, tak já se pak podívám, až to identifikuji, k čemu to je. To je něco, že to je proti energii, já bych ani neřekl, že by to šlo nějak použít, že ta energie by tam byla nějak souvisí s tím, že chrání tu hrdinu. Spíš nějaký z těch biochipů, že to nechrání proti energii. Kdyby to chránilo proti energii, já se na to jdu pak podívat, tam to bude pak vidět, až ten biochip identifikuje, k čemu je. Mě to tady zarazilo, protože energie přece tétany, takže to nejde ani nějak použít proti té energii. Ta hrdinovi nic nedělá, tak co by to se používalo proti tomu. Myslel jsem, že by to souviselo nějak s tím, že on třeba ty elementy jako nějakou energii, krásně mechanický les. Že ty elementy by byly nějaká energie, takže by to chránilo hodně proti jakýmkoliv poškození elektrickému. A hele, to je nějaká příšera pěkná. Aha, pěkná příšera. Krásně. Mechaniku zajímavý. Tak zajímavé příšery, to je zajímavé. Pěkné příšery. Dobrý, zase ničím. ZR50. No, dobrý, tak. Tady by to bylo. Tak, to je zák. Nejvnější příští. Oh, já jsem se teleportoval omylem, fakt. Je, jsem se omylem teleportoval. Takže jdeme identifikovat ten biochip, který by tady mohlo být s tím. S tím biochipem. K čemu je? Zjistit. A tady u toho je to, jo, 5 tool resistance, takže on možně tady hrdinovi, aby byl chráněn právě proti jakémukoliv z těch tří elementů o 5% chránější a to všechno. Tak to jsem rád právě, to jsem moc rád. Tak, prodal jsem ho, teď má od něj hrdina pokoj. Jinak dále, jdeme pokračovat, zase hraní. Yes. Tak, co tady? Přesně, to je zničená, krásně zničená, Další příšera, mechaniku Shrimp. To je ty krásné příšery, ty se mi moc líbí. Krása, ty příšery.
už se dalo říct, že se vyvádí povedli, tady ty výhody. Ty mechaniku šrimpy se líbí. Takže tak jde. Příšera, příšera. Zahrní o trvoc nějaká. Bych tady to znášilo, hrdinovi se k tomu blížil. To znamená, to znášilo. Dominator, Dominator, tady ten Dominator, ten je zas plazmový, ten není ledový, jak tam byl předtím, ale plazmový. A tady tohle ty magickou sílu, jako ten element, který mu točí, magnetismus, magnetic. Tím útočí, příšráci, tím útočí. No, tak, X50. Okay. Co jinak? Už nevím, co jsou příšery, vaši. ZX 50, ZX 50, jo, takže. Takže, hrdina má zbraň, získal plazmu rifle. No, jak vypadá na mapě? Bude tady někdy něco, nebo ne? Bude? Příšera, aha, baby. Tak jdeme s tu rozdost příšerkou tady. Příšera dole, jsem zničil, aha. Co, synu, jak se vypadá mapě? Nikdo nic pořád. Zatím žádný communication terminál. Tak. A jdeme dále, Tady nic, vyvářím se, že kam povedli takové části tady jakoby mechanického lesa, no mechanického lesa, tak vidíte sami ty rostliny mechanické, různé kové, hlavně ZX 50 by tady byly. Tady je spousta jiných věcí než jako rostliny, tady pak jasně, že tady tohle to tady jako od někud nějak roste, tady to prostě jako hýbe nahoru dolů, že to je jakýsi spor, pěkný spor, takže jsou jenomé třeba a jako dívka, jako jasně pokazuje, že ten mechanický a zároveň živé, to je zvláštní rostné biomechanické cosi, tak. A tady jsem získal vajco trve, tak. Ten budu pak moc použít. Přece já budu přerozdělovat ty body. Tak uvidíme, jak bude hrdina vyvěhovat. Snad mu pomůže. Tak.
noc to nějaká zruna zasničená. A ZX 50. Jdeme si tady vynamát ZX 50. Jasně, takže přišeli. To je. Tak. To mi to krásně povedlo tady řešit. Ty příšery. No je to. Tak, jdeme vydat. Tak. Yeah. Věď si do porádku. Tak. Jdeme tady udělat přítruž ZX 50. Kdyby tady ještě někde nějaké věci. Tak. Žádné věci už tady zase nejsou, nějaké tady byly, nějaké jsem tady povyrážil ze ZX 50 a pozbíral jsem je, tak už to žádné bez tak neleží. Tak to co? Jo, že to je tady nějaký z těch zvláštních objektů, jako jak se to hýbe, ty poučí nohy. Výváři to udělali moc hezky. Myslím mi, jak je tady stvárněné to prostředí, že tady je jakoby nějaký parazit, který tady roste z té šachty, jakoby. Nějaký ten mechanický, tady ještě tyhle ty zvláštní, vznášející se jakoby meduzy, to je. Naprosto mě ty vývojáři překvapili. A rád, že tady v této části hry teď mám hrdinu, že se to mohl pohybovat. A to se mi právě moc líbí, jak je to tady tak celé. Tak jdeme příště. A já tady musím sebrat, tohle mám dát do ruky hrdinovi. Launch nebo To nemělé. Je. Přišel opět hrdinový. Můžeme to udělat tohle, já to vezmu. Tak. Krásně vyřízen. No teď. Odporný vznášidlo jít. Čem z rudičky. Stále. Bude to něco hezkého pro hrdinu, třeba něco pěkného. Yeah. Tak. Články. Já to příšerce. Máš příšero. Tak, dobrý. Příšero, hej. Co jsi to dovolil? Tak. Nezvím, čím příšer.
Letěl. Tak to bylo zajímavé. Drapit. Tak. Je. Tady x50. Ne, ve třech, tak, po třech. Yeah. A zase po třech. To bych tady ještě tak rád dělal. To už dělám v technickém lese. Je tady tak krásně. Poroste. Těmi mechanoidy různými. Jak tady odnes teď ty věci? To mám tak. Uši severu. A teď základny. Základny. Věci mám, že ano, jo, tak. Takže, jdu dát pryč všechno, tady odtuď. Uvidíme, jestli to bude mít cenu, prodat všechno, tak prodám všechno. Lights of the Rover tady mám dvakrát, 23.41. Tak, jedna věc, další věc. Tak. Teď tam ten Lightsword Trover. Uvidím pak, jestli seženu nějaký lepší. Chtěl jsem si ho nechat. Ale prostě ten tak nepůjde. Tak to nepůjde. Co by peníze? A prostě... A teď dám pryč. Pak nějaký pořídím pro hrdinu. Zatím moc jinak nemůže používat, takže pak prostě nějaký hrdinový pořídím. No. Takže kamufláž třeba je tady pro hrdinu. To by mohl používat. Všechno tady to, leto tady ty skilly prodám, i když by to bylo pro hrdinu třeba nějakou zdejš, ne? Opak je pravdou, zatím ze svou dobu, co dělají tenhle díl, jsem nejvíce používal Base Teleporter. A právě že tady Freezer, jinak toho zas tak moc nebylo. Tak, teď asi jdeme udělat ještě, jestli tady kouknu doktorovi. Co tady? Tak co, aspoň nějaké hlčoty, to by šlo. Takže, všechno v pohodě. Budeme moc pokračovat. Tak. Takže jdeme zase na to. Communication terminal. Nic nového. A tady není, bude tady něco. Tady nic není, já. Už dále. No jistě, takže opět proti příšerám, menší detail. Že já jsem tady nechal, jo, ten launcher, ten už jsem sbíral. Tak, všechno v pohodě. Kdo z vás půjde první?
Za zás půjde prim. A to je příšenáci, už se jít. Takže co, půjdeš příšenáku. Půjdeš příšerkou, jdeš, nepojď, no. Mám takovou pohodičku. Vždycku ho můžu sestřelit. Jsem rád. Teď. Kdyby ten další, tady byl ještě jeden snad, je tamhle. Takže už letí. Už letí. Tak. Pokračovat vítězství. Rozumíte, dáme toho nepřítele zmrazí úplně. Ono to nemrazí okamžitě, ale prostě vždycky to chvilku trvá, než to zmrazí, tak to je prostě o tom, že to chce aspoň chvilku běhat před tím nepřítelem, když je naprosto neškodný, když je zmražen úplně, to by nějak moc vyšlo. Asi nechám zraňovat takové zranitelní, tak ono to není moc dobře. To nějak. Takže ZX 50, jdeme na to. Máme tady Štěfat. Ničí ZX 50. Co pak to vzor? Měl? Proti malý to čip. Proti magnetismu. To vám musím správně vyhodnout, ano. Tak co si uložit hru? Krásně uložené. To jsem velice rád, že tam čím tak krásně uložené. Krása. A zase jdeme dál. Zase příště vytrojí. Tak. Učím. Samotnou. A zrovna jinak si už, ano, nečekujeme dát, já nežím. To je někdy, jestli. Pojď mechanika. Oh yeah. Love on that, yeah. Ten jde, krása. Yeah. Jenny. Tak musím tady pohodit zbraň, že tady mám použít magnetic launcher. A příšera hrdí dohnala. Yes, dáš. Byli naprosto na této hře, tady všaké vylepšování tady hrdiny a volání teď na konci tady v tom mechanickém lese, to je naprostá paráda, je to úplně super, prostě jsem to líbí, to je ten mechanický les, je krásno. Tak. Tady nic máme ze ZX 50. Pojďte. Uvidíte, děkujeme, to je zase. ZX 50. Tak. Yeah. Ničíme. ZX 50. Tak.
tak šimí. Bajte mě, no. Tak. Vystřelil jsem do příšerů hromady násilníků. Já mám teď tady ty věže. Nebudu se tady otravovat a už jsem to vyšel. Takže teď ho nebudu otravovat už. Vůbec. Vůbec. To jsem velice rád. Jdeme zase na přizbraní, tak. Tak. Už nejde sbírat věci, co? Dobře, jdeme nějak s věci obchodníkovi, což? Ne, to bylo. Tak, ještě do inventáře. Zbroj. Yeah. Zajímavý to štít, zajímavý to armor. Tady ten štít a ten armor. To se mi líbí. Takže co? Základna přece, čekám. Tak. To jsem velice rád. Tak dáme pryč. Menšajde. Tady jsem chtěl dát pryč zase, tak to nejde. Tak. Nic si z toho nemohu nějak tady řešit. Takže... jo, tady ten jako má hrdina a tady to nějaký nový. Takže jdeme identifikovat, co tady bude potřeba. A tady tohle to... Toto jako... No, to je na pryč, tady ten Ice Launcher. Tak... takže zbroj, dobře. Yes. Zbytek věcí. Oh yeah. Je, tady krásná sekra. Vorex. Nějaká úžasná sekra. Tak. Takže věci co? Jednu věc pryč. Další věc pryč. Tak, dáme tady. Teď ještě... Tady ten, na to ještě dám pryč. Tak. Dobrý, jdeme teďko řešit tady neštít. Já ho dám pryč. Jo. A jo, ještě tady. Bilči. Yeah. Takže tady u doktora ho identifikuji. A takhle, tak. Yes! Takže konečně krása. Tak. Takhle. Skvělé. Co dáme? Hrdinovi. Biochipy by tady byly. Tak. A tady jenom si to... Jasně. Že. Tady není žádný z těch biochipů pro restování lidi. Tak.
No jo. Budeme ještě pokračovat. No, mohl bych našít ještě nějaké peníze a tady pak prodat právě, že bych prodal tady, že bych pak koupil ten biochip na lidi, to bych mohl. Pak to udělám, No. Tak, a tady to je, já ne, takže, jasně, že teď půjdu, tady, udělat krásnou věc, že, takhle bych krásně tady doby skill, ten freezer, že bych ho případně zase používal, a, jdeme, pokrčím. Lidina má všechno, naprosto bez problémů, připravené do dalšího boje. Takže jdeme. Tak. Yes. Něco jiného. Zvláštní zvuk. Co jsem se úplně divil. Jak to znělo, to vrčení? Zajímavé. Takže možná samozřejmě, že to ukládám až moc teďkon. Že se ukládám celé úplně zbytečně. Musím najít communication terminal. Další. Tak.
prse, jdeme. Co bude tady? Bude tady někde něco? Nikde nic. Nikde nic. Nikde nic. Nikde nic. Nic. Když už tak aspoň tak dobijeme, hezky zdraví a to energii, tady je jedno zdraví, modré, tady je další zdraví, červené a tady je to zdraví, tady to červené a tady je to modré, to je energie, takže tady to je. Tady je CBC jako odlišné. Tady tohleto... Víte, tady to je... Prostě... Je v tom akorát jiná náplň. To je jakoby takhle... Já to říkám zdraví, že to je. Tady je další zdraví. Tak víte, jo. Tady to potřebujeme hrdina ke střílení. A tady to k přežití na té vesmírné lodi, aby existovalo. Půjdeme zase dále. Tady do hrdiny prostě nepříjemně. A to ještě. A tam je další, tam je další. Jak se tady bude, chci vidět, ne? Jsem si žavý tady poznání, co tady... Dobrým, nebo nebrým. Co? A prostě se nějak to nemůžu prostě. Tak. Yeah. Krásně zničený, příšený. No. Co to není? Tady se nějak nic nového neobjevilo, o, nikde. Nikdy nic, nikdy nic, nikdy nic, nikdy nic. Tak dobře, tak... Sám je příšený. Co to věc? Aspoň... Co bylo zbraní? Třeba nějaký ice launcher, co? Ice Launcher, to je nějaký další stupeň třeba to Ice Launcheru, prostě Launcheru jako takové, nebo zbraně, nějaký další stupeň tady té elementární zbraně, že by tady místo Ice Launcheru, Launcheru, by tady bylo prostě něco aspoň jako dalšího. Kežby. Zcela jako tak letí a potom se jako vyhotá. Tak je pěkné. Jaké miny by tady byly? Miny ty jsem neměl moc rád. Ty mě hrozně moc odpadovaly. Miny mi vadily. Mě se to nevěděl. Protože tak mě to hrozně. Je, to je hodně ubrala. Hodně mi tady to příšená, tak? Uděláme. Příšerko přítrž, ne? A musím dát do zemřejmě. Krásná, to byla krásně zničená. Yes.
co teď tady? Je nějaký počítač. Takže jinak lidi, já se s vámi rozloučím. Co se týče tohoto dílu, pro teďkonc to bude všechno. V příštím díle uvidíme tady ten, jak to dopadne s tím terminálem třeba. Třeba najdu. Pomůžu najít hrdinovi. Pro teď konci to tykonu všechno. Takže já se tady tam už musím úplně rozloučit. Pokud se vám bez toho video zalíbilo, líbí. Jestli se vám líbí prostě lidi, tak ho hodnoťte. Hodnoťte. Dávajte u tohoto videa prostě také komentáře mimo lajku. A mému kanálu třeba dejte odběr. Budete mým odběratelný, já se stanu třeba vaším odběratelným. No, proč ne, že jo? Tak lidi, když tak. Já Ražier se s vámi teďko už loučím, co se týče hry SpaceX. Je to teď všechno, hrdina na efektách se s vámi také loučí. Tam hrdina. Tak se mějte. Ahoj. Čau. Yes, so it's Mr. Tak jo lidi, jak se mějte, ahoj.